Tak, jedeme do Odrovic a moc se těším. Já jsem spadl. To je zlatunký. A měl bys mě ty nahodit. Ne, to máš tam klip už. Fakt? Hoď to prostě do dálky, dělej tak, dáš udicu za sebe, ono se zastaví, pin a je to ve vodě. Já to mám přes kamerku. Špatný klip? Hm? Nebo vyjel, do prčic, vytáhni to. Zkusím to nějak zachránit. Ne, fakt na poprvé ne? Takhle. Dík. Jo, počkej, tam máš klip, tak já ti to ještě klipnu, no. Tak. Zapomněl trošku. Dej tam třeba na 3x klip. Aby se to už fakt nerozsukovalo. No. Dík. Děkuji. Jenom potřebuješ tamto. Co? No plavě ke mně. Ne, přeze mě ne. Strunu ani náhodou. No to když kolem mě udělal pytel, jak kdyby z něj... Cejnok. To s ním. Taková šťůdla. Pomůžu, on je tam. Dívej, cejn. Šup. A víš, že mám celou dobu zaplou kameru. No tak to máš aj ze záběra. Si ho vyháčkuj pěkně, opatrně. Tak, OK. Teďka jsem celý od slizu. Jakou mám jako... Drž si to špatně, počkej, já ti můžu sundat ten podběrák takhle, aby ti nezavazal vůbec. Je pryč? Tak. Je vyháčkovaný? Jo. No vidíš. Tak ho můžeš vzít a tady, když si stoupneš ke kraju, tak se dá zhodit pomale dolů. Ona. Ale je ceno. Teďka ho radši podržím hodně. Tady jdu ke kraji, jo? Takhle. No, perfektně. Protože... Já mám to hodit tady třeba? No, jasně. Je. Chudák v obřech. Tak, první ryba je moje. No, zas nemám to krmítko, já mi zas zmázalo. A nevím, kam si to dal. Aha, já jsem tě možná čornul. No, ty z něho vlastně čornul, jak jsem ti dával to moje, že jo? No. Z něho čornul, já jsem si to čornul, protože, co děláš? Naber si. Takhle? No, třeba. Tam zase ryby. Však tam budou cejnu, prosím Cejnu tě. je tam plno, to je jasné. Kdy tohle je, prosím tě, nějaký revír nebo co? Ale oni ví, že no občas kapři a pak tam jsou kapři. A jak tam dopadne trochu žrádla, tak já si myslím, že oni by mohli přifrčet po pár náhozech. OK. A já teďka jsem chytil ten grip do toho.
Teďka jsem úplně... Tak. Pokud to spadne, tak to už je... Tak teďka mám šanci u toho udělat. Co bys nás vyfotila? Teď máme prosím tě video, ne? Jo, ale pošlím dědovi, tady pícháme vědu. Potopím to do gripu, ale on se lepí na zdi. Prsty střehlí, jo. Co si děláš prsty? Ty budeš chodit častěji ven a méně oblíkaná, aby si zvykla, myslím. No, to budeš chodit. A, to by mohl být kapřík. No jsem to teprve udělal úplně perfekt, čumpr, úplně. To je kapřík. Ty máš jako poprvé kapora. Dobrý, ne? Jako televizora. No, jako televizor to ne. Takový tranzistorák možná. Kamu to je, jsem to přece. Ale jakoby táhne dobře. Tak to bude nějaký, aspoň 50. To bude asi 50. Máš tam prostě nějakou. To bude 50, si myslím. To nebude 50. Tak 40. Asi. Já si myslím, že to je tak 45. Ale já ten grip jakože nemám. Já už je takový zvadlý. To bude 40. Jak říkáš. No jsem si právě, jakože, že to je... Jasně. Podebereš mi ho, nebo si ho mám podebrat? Jo, podoberu. Mám to namočený v gripu, mám to zatlačený do toho. V gripu, protože říkám grip. Já jsem kvantilion tátej Jalimán. Tak, už jsem odsuko. Co? Cvakni pod, jo, tam musíš strčit ruku a tam je taková západka. Jo, já... Musíš našmátrat. Tak pojď k námi. Pojď k nám. To se nahýbá. No. Au. Tak pojď. Takhle se to musí, pojď. To budu tahat radši já, ať to nezlomíme, jo? Au. Musí tahat tady Ty zdál, kámo, do kamery. Čoču. Pardon. Ale já to mám dobře přidělaný, neboj. V dipu to mám. Aj. Všechno excellent. Všechno excelentní. Člověče, tak ten má možná padíka. No já jsem si myslel, že to bude padík podle tahu, kámo. Tak nebyl tak hrozný právě. No! To je jedno bez fotky. Takhle. Máš ho? Co je? Co, já ho nemám? Já jsem myslel, jau. On to není úplně ideální. Já potřebuji pomoc. To není teď úplně ideální háček na malinkatý rybičky, protože tam je posunutý ten... Jo. OK. Je, tak, dobrý. No tak to nebude ideální, no právě. Ale kapřík se ti zasekne pěkně, jakoby, anebo větší cejnek. No právě. Úplně píšeš koři, tak ta nástraha je daleko od háčku. Ale já jsem na to nebyl nachystaný dneska, že to budeme převazovat oba pruty takhle. Tak já pak doma navážu zas nějaký. To teď to povedlo, bum. Tak to jsem hodil úplně, tak, dobrý. Dokonale. Příště malinko víc ještě dozadu ten... Ale víš, že jsem to tam hodil úplně přesně na to místo, úplně 100%. 100% na stejné místo. Ne, nedám si. Upadla mě. Nějaký záběr jsem tam měl. A opatrnej. Jo, ani nestihli vypadnout ty palety. Osa. Vas. Co děláš? Můžeš přestat?
Můžeš si s tím přestat hrát. Pověšenej, no totiž. Je tam pověšený. To stejně? Asi jo. Cejn. Jo. Ale než duchej do té židle, nebo nám zničíš jídlo a můžeme jít do... Bye bye, byl to cejn. Aspoň 10 cm. Jsem ho viděl, toho cejna. Víš? Jsem viděl, že to byl cejn. Sem taky někdo jede. A podle mě zavolá dědu, ať sem pojede. Berlín. Mhm. Ale. Ahoj. Zdar pitáci. Dobrý den. Čau. Nazdar. Tak co, kolik máš rýb? Tak, pojď. Ale to je na rok, no. No, protože už na zahrádce máme jedno krmíčko, no. Jo? Hned poprvé, já jsem to zaklipoval. A mu to vyjelo normálně ten klip. Jo. Hned první krmítko už tam leží někdo zabral. No, tak to je normální. No normálně. Mladý, jsi makr nějaké, ne? Tady jsou to 3. srpna. 3. srpna jsou tady dospělí a dětský jsou tady 4. v neděli. Já už je mám, myslím, v kalendářu, no. Půjdeme si podívat, jestli to jinde. No. A 25. května jsou koupaliště. Jo, tak to nemůžeme. No, ta říká, že no, že A my taky. No. no. Na Donbas. Dívejme se na něj. Ber ho, drž ho, nepouštěj ho. Ať ti nevědí od těch halus. Já to nepouštím. Ne. Já vím, že tam jsou haluze. No. Nějaký kapřík už větší. Jo, to by No. mohl být, co? No. Tak žádnou šanci mu nedávej. Ne, nedával. Jak ho vytáhneš na vrch, aby je malý, tak páč mu jednu, aby byl větší. Ne? To je taková dálka hodně. Pikula. To se vnučku taky učí. Teď, když byla 18, tak to už je stará baba. A taky jsem to v Krumlově a ona taky. Ne. Jo, moc nahořovat neuměla, tak já jsem to třeba nahodila i na brček a ona to, ale ona furt motala. Říkám, to je chyba. Říkám, Natálko, když táhne ryba, nesmíš ty. Až ona povoluje, A oni že si ona některý povolí, děcka, tak jak to musíš přes ty. tu brzdu a je to No ale to prostě. jsem tady zažil, to co tady staří chlapí. Ne. Jenom furt. To někde je úplně... Motal, Ty kroso. přes brzdu, jak to jsou blbci. No výborný, šikula. Tak. Tady máš takhle prasňáček. S tím pomoct? No má to pěkně pích. No výborný. Tak, dobrý, já ti to tady dám takhle. Pojď schválně vedle něho, to prosím taťkovi aj s tebou, kvůli čumět. Počkej, to jak to umí, tak hned tě bude potom bolet. No to si píše. Já tam je kýbl vlastně, já jsem to úplně obešel. Tady je kýbl. Počkej, já ti toto, no. Tady já ti to nezamotáš, já ti toto.
Máš tam to, tady máš smíčku, tak si to pak musíš to. To je můj nákrčník. A ty se do toho utíráš, jo? Zapomněli zasahat. Tak to je něco teda. A mamka to vypere, že? No. No. Co zbývá, že? Co jí zbývá, že? A dívej se. Dívej se, teďka aby nebyl pozadu, tak to dělej holem, nahazuj a další máš. No, musíš čekat. Musíš hned, ať vedeš. Ať teď mi porazíš, musíš hned šup a pak musíš třeba, když teďka táhne rybu, víš, tak si upadni. Cinknout do struny prutem. A jo, je vidět, že snaha je. Takže musím. Já to za to nemám to zatím takhle navázaný ještě. Tak to on mě udal Marek a on to měl jenom volůvka, víš? Jasně. Tak si to musím přivázat a udělat si nějaký krmeníčko. Krmení, to je největší sranda na tom metoďáku. No. No. My jsme si Dělat to nějaký fakt zkoušeli krmení. naházet tady do akvárka normálně, aby jsme viděli, jak se to rozpadá všechno. Jo. A my Fakt by... jemný, úplně nadrcený, to je úplně super na rychlej rozpad a schovat pod to tu náladu. A pelety zkoušíme chvilinku, ale vidíš to. No. No, já jsem včera tam naproti bráchy, ne? Jsem tam zalezl jsem tam a normálně jsem ukosel rohlík. Fik to tam, ne? A na druhou hodičku dávám masňáky a ta už mě letěla do vody. Ale pustil jsem ho, neměl jsem to, já říkám, no za 2 minuty přece nepůjdu pryč, ne? A jo, jsou to tady ti dorostí, ale aspoň berou, no, je aspoň zábava. To je sranda, no. Mě na té rybařině baví prostě to bojování s rybama. No. A ještě potom, když tak v Rebešovicích takovou 120 jesetera, tak ten tě potáhá trochu za ušička. No, Už i kapr ho vyválel v blatě, to byla sranda. jo, tady, My myslím. jsme tam byli na noc, myslím na 2 noci. A chytl nějakého většího nechytl ho vlastně tak, ale chodil s nimi, jsme tam nikoho naštěstí neměli, tak úplně, my jsme byli toho mostka, nebo co to bylo? Toho prvního mola. A chodili jsme úplně okolo všech molů, furt toto a plato bylo, pršelo, tak tam normálně spadl, klouzal se tam. Jo, to bylo. No a to 15 minutách. Toto už vybrali, aj. Toto už mám míru. No, já jsem ty tam vytáhl, a taky krásné růzky, jo. Ale fotku mi můžu, že aj dělám, pošlem ještě tohle. No, to nebudu. Je to tady povoleno něco. Ono No už je tam. No to totiž je Už tam, je tam. tam je totiž ryba. No už tam visí, no. No, ruvo. Mám ho, mám. Jen to tam hodí. To je cejn. No, to je žebrák. A jo, já to vesela. Ne, a to je dobrý, to takhle to, tak ho to baví a teď si představ, když tady sedě půl dňa a nechytne nic, tak bude takhle. A takhle, když to, tak... Vím, co je jako výhoda, když aby se nemrskala ryba, tak musí mít hubu na vzduchu. No, A potom, nadechne, že? no, No. Tak si ho vyháčkuj, ať tam neleží chudák. krajíček, pěkně tak. Sežral to celý. Tak jo, na prčíku si mějte se teda dobře, ještě něco chytíte.
Tak. Typuju. Je to hrozně baví ty rybice. Sušenky. Sušenku. Stíhaj sušenky ještě. Čahám. Jsou 3. 4. Ryba ti tam visí jako blázen a ty ani nesleduješ. Šmankote. Že to Vypadá dobře. Mami, Vypadá hodně dobře. mami, vidíš to? Mamka tady není. Zavolej mamu. Hned. Si v klidu odpočívá. Jsi to nesledoval. Co? Jak ti do toho ťuká, tak už je jenom otázka chvíli linky, kdy to tam prostě nastaje. Musíš dávat pozor od prvního ťuknutí. Já budu mít asi taky rybu za chvíli. Pojď žebrák mě dá jako práci. Že žebrák, to je krásný. Měl jsem většího. A bral míň. Jsou krásný rybičky, kámo, na chytání. Z něho se to vytahuje teda. Blbě. To má zapíchlý hůbě. Já to neodsto. Tak, To nedám. Potřebuji fotit. chceš fotku? Jo, to je jasná fotka. Tak, pojď tady. Tak já se musím otočit dobře. Chudák kapur. Bacha na oko. Chytl jsem, Trošku. no právě, já jsem ho chytl nějak úplně. Tak čau kapre. Pošli dědečka. Že tady máme žrádýlko. My ho nezežerem. My ti ho pustíme zpátky. Tak, palíme to? Jo. A mám víc kaprů? Ne.